strana 32 cvičení 4 přečteme si zadání vyřešte slovní úlohy a jako tradičně se do první do Ačka pustíme společně Na vaření potřebujeme 0,75 litru smetany. V lednici máme čtvrt litru smetany. Stačí nám smetana na vaření, kolik smetany nám chybí nebo přebývá. Tak, cože to máme? Na vaření potřebujeme 0,75 litrů smetany. Tak, to byl tenhle údaj. Máme v lednici, tak a když to tady máme v desetinných, tak to zapíšu taky v desetinných 0,25 litrů. No, takže tohle je víc, takže máme v lednici méně, musíme dokupovat, čili nám chybí. A kolik? Takže 0,75 minus 0,25 rovná se 0,50, čili 0,5. 0,5 desetin litru, čili polovina litru, půl litru nám chybí. Je to tak? Podíváme se. Ano, půl litru. Výborně tak jednoduchý výpočet. No tak a co vy, B a C, samostatně, že jo? Tak se do toho puste, přerušte si video. No a my se podíváme společně na B, na cvičení B. Koupili jsme 3 litry limonády, dopoledne jsme vypili Čtvrt litru a odpoledne půl litru limonády. Kolik limonády nám zbylo, tak pozor. Tohle si nějak znázorním. Čili mám tady tři litry. Já se vrátím k těm kolečkům. Tak klesou kolečka. Tak, a teďka vypili jsme, ubylo. Čtvrt litru. Mm -hmm. Čtvrt litru, což je. 0,25, ale to toto to čtvrt litru. Hele, já to udělám takhle. Tady si udělám ty čtvrtiny, takže 3 litry, 4, 8, to je 12 čtvrtin a vypijeme čtvrt litru dopoledne, takže minus 1 čtvrtina. No ale ještě se pilo odpoledne ta limonáda a to bylo Půl litru. Takže půl litru, ještě u, takhle, tady vem takhle ze spoda, což jsou ještě minus dvě čtvrtiny, půl litru. Tak, a co nám zbylo? Když to tady spočítám, 12 bez jedné, 11 bez dvou, 9 čtvrtin. Litru je to tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A jasně vidím, že to jsou dvě celé tady, tohle jsou dvě celé a ještě tady jedna čtvrtina litru. No a dvě celé jedna čtvrtina litru, když to vrátím do desetinných čísel, je 2,25 setin litru. Tak tohle to možná mohlo dát někomu zabrat, ale když si to takhle hezky nakreslíme, tak není žádný problém. Tak to bylo B, že jo? 2,25 setin litru zbyly. Tak a tady je, jsou výpočty. No a ještě C a budeme hotovi. Stáňa vypije každý den čtvrt litru mléka na kolik dní jí vystačí 3 litrové krabice mléka. Hele, to je vlastně to znázornění, odpovídá tady tomu. Jenom si to tady takhle trošku přegumuju. Tak, jo, tohle jsou 3 litrové krabice mléka. No a jeden den, druhý den, třetí den, čtvrtý den, pátý den, šestý den, sedmý den, osmý den, devátý, desátý, jedenáctý, 12. Takže 12, 3 litry, 3 krabice jsou 12 čtvrtin, takže na 12 dní. Tak s tím jsme se moc nepárali. Ano, oni to tady takhle rozepsali. My, my jsme to jenom nakreslili. Tak máte ať nakreslené nebo vypočítané. Doufám, že vždycky správně.